streamu bylo nejvíc diváků z českých streamerů, tak to furt jsou třeba 4000, což v porovnání prostě s 50k zhlédnutí reuploadem je ani ne 10%, chápeš to? To furt prostě zlomek, zlomeček. Tak, co tady máme? We believe, 340 upvotů. Tak pane Agraelus, zde se vlastně vidíte, dejme tomu, za 30 let. Co to kurva je? Můžeš mi vysvětlit, co je tady dnes to za absolutní ohavnost? Včera je to tady, jdeme na Half-Life 3. Cartmane, díky za 384. měsíc, vážím si toho. Právě jsme hitnuli 20k subs, díky vy nádherný parchanti, jsem rád, že mě pořád ještě podporuje. Mně se líbí, jak to je furt ten Falcon. Nádhera. Ty, já jsem si myslel, že mám náušnici a ono to je jenom nasvícený to ucho. Kam tohle stojí, ale fakt kurevský creepy, jestli budu vypadat takhle. To vypadá jak mix mezi mezi Zemanem a mezi Rodenem. To je děsivý, ty píčo. Jestli budu takhle vypadat, tak se regulárně zastřelím, jako seru na to. Jako prostě to nemá smysl žít s takovým ksichtem. Plashinger plus Flygun rovná se Plash Gone. Tyhle ty merge jsou tak divný, ty vole. To je prostě... Jak se mám cítit, ty vole? Jak se mám prostě cítit? Tady Exposed, 84 upvotů. Mě by to nepřekvapilo, mě by regulérně nepřekvapilo, kdyby tu figurku Taryho dělali ty samý lidi, co dělali Bubeníka a Princeznu, nebo jak se to jmenovalo. Jo. Mě by to fakt nepřekvapilo. 4 jezdci apokalypsy. Oh shit, už jsme tady zase. Widenek. Ty vole. Kumbrnek. Longnek. A parkournek, btw. Když se chystám jít spát, ale. 76 upvotů. Nemůžeš spát, protože Agraelus streamuje. Ajajajajaj. To je docela dobrý skriptík, no. Tak, co tady máme? Dále. Vojtěch nám něco skrývá. 85 upvotů. Kamo, ty jistě, já nevím, odkud je tahle ta fotka, ty vole, ale je pravda, že vypadám jako prostě, kdybych vám chtěl prodat nějakou tu magii. Jo, děti. Chcete trošičku magie? Mám pro vás trošičku magie. Jsi v pohodě, Čere. Jo, mimochodem, ale Čere Monka Omega, protože víte, že zabanovali toho cápka, co se ožral tak, že spadnul ze židle. Takže Twitch to hlídá. Čili když tady prostě zdvíhnu alkoholický nápoj, tak můžu pozřít jenom tolik, abych nespadnul ze židle. Takže jestli budeme dělat třeba stream s Radovanem další, tak si musíme, tak ho musíme hlídat, protože v moment, kdy já prostě uvidím, že už má problém s rovnováhou, tak ho radši musím odvíst a prostě bude konec streamu, protože jinak bude ban na pár dní. Jo, to není prdel. 94 upvotů. Androidi za chvíli vezmou práci i Tarimu. O rok později. Počkat, co? To jsem říkal v nějakým let... Asi jo? Jo, to je ta část, jak tam děláš parkour za Markuse. To jsem ale humorista, ty píčo. Perfektní řešení, 62 upvotů. Když má Agraelus day off, ale ty se díváš na videa od Wartamera. Moderní problémy vyžadují moderní řešení. No, no. Takže bude 10minutový stream, prosím vás, ty vole, Radovan vydrží trošičku víc. Kratos menší než Agraelus. Proč jsou všichni overpowered postavy plešatý? Ty pičo, tady ta pleška vyfotoshopovaná, to je jako odsá ostrý, hoši, jak jste mi protáhli tu hlavu a udělali ještě větší než normálně. To je docela, mě to docela vyděsilo, ty vole. Pak mi došlo, že to musí být Photoshop, protože tohle je fakt hodně, vole. Takovej 5 head, to je 6 head možná už. Ale je to jasný Photoshop, boys. Pomoc chudým, 150 upvotů. Sračka. Když se na židli přivážeš, můžeš chlastat kolik chceš, ví smart a grsmart. Geniální, ne, asi musíme akorát, Radovaná. Takhle přilepit, ahoj, Vojto, sleduju tě už nějaký 3 roky, tak jsem tě chtěl konečně aspoň trochu podpořit. Takhle. Takhle prostě ho přilepíme k tý židli, Radovaná. A nemůže spadnout a tudíž nemůžeme dostat ban.
Když se nepobleje a nespadne, což nemůže spadnout, poblejt se může. Pak sletí s tou židlí. Kámo, to jsem už taky udělal na streamu a nic se nestalo. Chill, čere, pohoda. Proxy se jiné dík za ty 3 měsíce. Sesby dík za 50. Sleduju tě už nějaký 3 roky, jak jsem chtěl konečně, pardon, trošku podpořit. Díky za každodenní zábavu. Tady je můj mím. Exkluzivní zápas v O2 aréně. A je. Říkal, no jo, vlastně, jo, to bylo jasný, už vím, to bylo, jak jsme na Silvestra, jo, jasný. Když Agrael nabere do mý váhový kategorie, tak si udělám fight s O2. Shit, hoši, takový vyhlášení, ty vole, no nějaký čas, ty vole, je čas nabírat váhu, hoši, je čas nabrat úplně pořádnou váhu. A to budou ty, ne? To budou WWE custom skiny. Fight, chlapci. Ty kokot! Ty pičo, to je hora! Tak to mě poser, tak to mám nasráno v gatích, kamaráde. Má tak 2 metry. Proč v obličeji vypadá jako Radovan mimochodem? Vypadá jak Joe Barbaro. Lol. Ty Mad Monk Trensle, ty vole, proč mám kurva kříž mimochodem? A Quake logo ještě a Slipknoty, jako to je dobrý, no, to je moc pěkný. Počkat, to není Quake logo, to je, vole, srp a kladivo. Hej, ono to vypadá podobně, upřímně. Chceme? A tak pomysl si na sebe. Tak ty plešatá píčo, teď tě vymažu z povrchu země a přeberu tvoje sapsty, kundo. Aha, dobrý vtip, to bys mě musel nejdřív chytit, ale do Vánoc tu stát nebudu. A mám tě ty, kundo. A u dopíči je rychlejší, než jsem čekal. Čuchni si mých podrážek, šlápnul jsem venku do hovna. No půj, teď mám hovna v očích, kam mě to kurva vezeš. Vykastruju tě ty, mohelnická špíno. Ne, prosím, ne, moje agrouličky, Tereza s nima má ještě plány. Au, to smrde toho. Kámo, co to je, kurva. Ujebu ti nohu, ať se víc podobáš svýmu strýci Martinu Rotovi, ty sračko. To je sračko. Můj otec, ty debile, au. Je na čase, abych ti ukázal, kdo je tady tvář českýho Twitche, ty kundik si s našesaným hárem, jak Dominik Ferry. Jen počkej, až budeš vstanu. Budeš ležet, kurva. Nešahej na mě, ty teplouši. Tomuhle triku říkám, dej mi sap, nebo s tebou mrdnu o zem, ty sráči. Au, kurva. To máš za to, že využíváš fanoušky, aby ti vozili žrádlo ty líný prase. Leny to vozí dobrovolně, ty zmrde, navíc jenom závidíš, protože by se jim tvoje objednávka nevešla do auta. Rozbiješ mi tyhle, ty sračko. Hej, Karle. Co je, kurva? Schody. Au, kurva, ty píčo, to si posral. Aha, Mad Monk Salto. Tady máš židli pro svoje hosty. Děkuji. Au. Připrav se, padá bomba. Ne, au.
Karle, co tu do píči chrápeš, máme zápasy. Nech mě kurva na pokoji, jsem po obědě. Já to vyřeším. Auti plešatá svině, teď si mě nasral, Plešingre, udělám z tebe novou klávesnici. Au, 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 zmrde, au, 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 kundo, to je za moje koule. Au do píči moje koule. Vrtulka. Au, vajs to bolí. Ratata, projedu se na tobě jako na levný děvce. Au, zlomil si mi záda, kundo. Vojtěchu, proč je tu do píči ten kufr? Schoval jsem do něj piškotá a sírovýho mlsou. No do píči, já si říkal, že cítím pochutinu, nebojte se, oh, miláškové, ne. Hned jsem u vás. Lolčete, on nám na to skočil, teď ho pořádně vyprnkujem omegavul. Co jsi to řekl, ty vejce s opičí prdelí místo ksichtu? Nic jen, že jsou tam ještě těstoviny se sírovou omáčkou od Magy. Mňam do píči, jestli to tam nebude, tak ti, pane Hobu, roztrhám tvojí slipknot bundu. He is nic netušit, hahaha. Audo, píči, to byl podraz. Za to s tebou vyrazím tuhle klec, ty debílku. Kurva, kde se tu vzala klec? Jsme ve videohře, ty hovno, tady je možné všechno. Karle, volá tě máma na večeři. Už letím, mami. Do skurvenýho análu tohle bolelo. Jdeme zpátky do ringu, ty sračko. Au, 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 to si děláš prdel. Přišlo pátý kolo, je čas tě ukončit, ty zmrde. Do píči, co se stalo? Do píči, kámo, tak tohle stojí absolutně v hajzlu. To je tak kurevsky dobrý. To já nevím, ty čivej hajzle, asi si zase nezaplatil za elektřinu. Počkej, Karle, co to do píči je? O ne. Ne. Vítám vás, přátelé, vítám vás. Do píči, co je to za alfa samce? Žádnej alfa samec dává si na hlavu tanga svojí přítelkyně. Ha, tak to je síla, ha. Otvírám znovu vrátka od svojí sexuální poradny. Ne, tak to nedám, musíme ho zastavit, Vojto. Nemohu víc než souhlasit, Karle, jdeme na to. Podrž mi toho hajzla, Vojto, ukážu mu hrubou sílu streamera bez banu. My tě odnaučíme pít mlíko, ty zmrde. To je za naše černé bratry. Posílám ti jeho, Karle. Tu máš loket, ty rasisto. Karlu s tebou jako ty s Fortniteem. Tenhle trik se jmenuje Pavle, táhni z Twitche. Přesně tak, Vojto, rasisty popíjející mlíko tu nechceme. Teď ti natrhnu prdel, ty hovno, tohle mě naučil sám Rey Mysterio. Jo, Vojto, skoči na něj, jak ta opica, co krade bagety. Dělej, počítej, ty vyjebaná zebro, vyhráli jsme. Ty vole, tak to byl zápas, díky, Karle, za pomoc. Jsem rád, že jsme tu špínu zneškodnili. Prosím vás, pane, nemáte mlíko. Do píči. Vojto, já ti koupím k Vánocům tady ho figurku. Dobře, Karle, děkuji, bude se hodit na dalšího Silvestra. Oslavujte nás, vy kurvy, jsme kontroverzní. Tak dáme z Írovýho mlsou na zavolám Lenimu. To beru, ty pleško. Do prdele, kámo. Ty píčo, tak tohle to je absolutně topka. Včera potřebuji, abyste ty hnedka šli a dali tady ve tomu mýmu upvote. Jakože teď hned tomu dejte upvote. Tady máte, tyjo. Okamžitě tomu najebejte ten upvote. Do prdele. Kámo, prostě vem ty vole komiksy v ohovně. Dej to si ještě spolu s mohu wrestlingem. No, to je perfektní. Ty vole. To bylo luxusní. To bylo luxusní, normálně. Kurva. Fakt dobrý, fakt dobrý. Pošli to Herdinovi, tyvo, no, tu jsme měli. Jako Pavlovi bychom to měli poslat, jenže to má 6 minut, že jo, když se ty vole, když se na to bude Pavel teďko koukat, víte, jak dlouho to bude trvat, ty vole, než se na to dokouká, to potom nebudeme moc sledovat jeho reakci na to, že jo. Prostě, k vám to můžu poslat, ale neuvidíme, jako co na to řekneš, jo, protože to trvá moc dlouho. Circi zík za půl roku, přišel jsem na takový to skvost akurát, no a hele, je to na Redditu. Pošli to Karlovi, tu jsme mohli, ale tomu to budu muset poslat si do donatu, tyjo. Já nevím, jak to má s linkama. Ti nikdo nenahlásí za restreaming? A to já se nebojím, že mi někdo nenahlásil kvůli tomu, že by to jako restreamoval.